Zdravím všetkých, čo nás dnes sledujú. Dnešný rozhovor, ktorý som si pripravila, bude s touto zaujímavou ženou, ktorá mi prišla do cesty, ktorá je z môjho pohľadu bojovnice a inspirátorka a ako sama hovorí, průvodkyně změnou. A je to Petra... Mira. Petra Mira. Ahoj. Ahoj, zdravím tě, Katko. A ďakujem, že si prijala moje pozvanie, pretože my keď sme sa spolu zoznámili a keď som počula tvoj príbeh, tak som bola celá dojatá a inšpirovaná vlastne tvojou cestou. A ty z môjho pohľadu si vlastne prechádzala akoby od toho mládí, vlastne z takého toho blata, postupne sa vyhrabávala von do toho svetla. Akoby. No a preto by som bola rada, keby si zdieľala s nami vlastne tú tvoju cestu, čo si ty všetko zažila vlastne v tom, od toho detstva a ako si, kde si našla tú silu v sebe, aby si to celé vlastne začala čistiť. Tak, určite nestihnu říct všechno. Nevadí, môžeme urobiť seriál. To sa nemôže podařit, ale kdybych měla nějak shrnout, čím jsem v životě procházela, tak vlastně prošla jsem si takový hodně intenzivní, ten můj život je celkově takový intenzivní, já říkám často plnotučnej. A ve všech těch částech je spousta plnotučných epizod a dětství bylo náročné v tom, že maminka byla několikrát rozvedená, doma to nebylo příliš harmonický, hodně se byl alkohol, hodně jsme se tam všichni potýkali v té době se závislostma, dělo se tam spousta takových věcí. Bylo tam i násilí, já jsem bývala hodně byta. Takže to dětství bylo takový pro dítě nepříjemný a vlastně jsem si připadala hodně sama celý to dětství. Měla jsem ségru, ale ten můj pocit z toho byl takový, že ona byla ta mladší a byla trochu nemocná a taky podle mě v té době měli víc rádi. A já jsem vždycky byla ta, co to všechno způsobila a co jako zlobila víc. A evidentně, nebo jako jednoznačně jsem zlobila mnohem víc, protože ty příběhy, ať už jako ze školy nebo z toho, co jsem jako dělala venku, tak prostě byla jsem velký zlobivec. Byla jsem energický dítě, pravděpodobně mě diagnostikovali jako ADHD. Chodila jsem tenkrát k profesorovi Matějčkovi, což byl dětský psycholog v té době nejznámější. A velký zlobivec, no, až dlouho. Až doteď. možná dílem až doteď, samozřejmě, ano. No a to dětství... V tom dětství jsem já měla pocit, že mě jako nikdo nemá rád, že jsem špatná. Bylo tam často přemýšlení o tom, jako chtít nebejt na tom světě, což se v dětství nestal žádný pokus o sebevraždu. Ale rozhodla jsem se, že nikdy nebudu taková jako moje máma, nebudu takhle střídat partnery a tak. A že první kluk, s kterým se pomiluju, tak toho si i vezmu. A to bylo moje úplně životní poslání, že to jako dokážu být úplně jiná a že to jako vydržím, že prostě i z toho všeho jednání v mém životě se mnou, jak bylo, tak jsem si vybudovala takový pocit, že jako musíš toho pro každého hrozně moc udělat, aby tě měl rád, aby ten vztah v té lásce mohl být, takže je to o tom největším sebeobětování. A tomu jsem tak věřila. A zamilovala jsem se do krásného kluka a ten vztah, teď když ho vidím zpětně, byl odsouzený totálně k zániku, protože jsem se obětovala od první minuty a úplně on chytal ryby a já jsem pro něj jako míchala jsem mu krmení na ryby a vstávala jsem ráno v 5 a všechny ty věci, prostě cokoliv, než stihnul vůbec říct nějakou, jako, že by něco chtěl, tak už to bylo hotové. Úplně prostě, a to mi bylo 16 let, od 16 do 18 nějak a úplně milovala jsem ho víc než cokoliv na světě. A on měl takovou jako hezkou větu, která přesně k tomu jako hezky jde. Vždycky mě říkal, že jako na prvním místě jsou ryby, pak dlouho nic, pak zase ryby a pak až někde ty. A já byla úplně šťastná, že prostě to takhle má, že prostě s ním můžu být. No. Takže samozřejmě si mě přestal vážit a přestal mě mít rád a našel si jinou dívku. A když mi tenkrát oznámil, že se mnou končí, že prostě rozchod, tak to pro mě, já jsem
já jsem vůbec to nečekala v té svojí celé naivitě. A pro mě to bylo, jak kdyby mi někdo jako vytrhnul jako srdce. To bylo úplně vlastně nejenom jako rozchod jako takovej, ale i ztráta toho, že jsem jako věřila, že jsem nejako, že jsem skutečně věřila tomu, že dokážu být jiná než ta moje máma, že dokážu jako navždy žít s tím člověkem. A dlouho, asi 14 dní v kuse jsem brečela, byla jsem, protože já jsem s ním bydlela, takže jsem se odstěhovala zpátky k mámě. A byla jsem hrozně moc nešťastná, úplně zlomená. A přišla tenkrát kamarádka, že jestli bych s ní nešla na diskotéku. Ať se jdu trochu zabavit, já jsem nejdřív vůbec nechtěla, ale pak jsem se rozhodla, že je to dobrý nápad. No a přišli jsme na diskotéku, tenkrát kazín a house party na kazíně. A moc mě to tam nebavilo, tak jsem se tak jako nudila. A nějaká taková asi stejně stará jako já, tenkrát 18-letá holka přišla, jestli chci zkusit pervitin. A já jsem vůbec nevěděla, co je pervitin. A říkala, no tak jo, tak to vyzkoušíme. Ona přinesla to psaníčko, za 200 psaníčko. A na záchodovém prkínku ho ještě rozdělila na 3 ty dílky, aby nám jako ukázala, jak to správně šňupnout. Takže jsme měli úplně každá s tou kamarádkou vlastně skoro nic. A ten zážitek byl jako naprosto odzbrojující a já jsem vlastně měla psychickou závislost na pervitinu po první dávce. Tak to byl takový jako vstup můj do těch drog, do tohohle toho prostoru. A já vždycky, když se jako pro něco natchnu, to mám do dneška, tak proto zaplanu velkým plamenem. Takže jsem okamžitě začala vlastně brát, na příští diskotéce už jsem si pervitin kupovala jako okamžitě po vstupence. No a pak jsem se vrátila k nám na to sídliště, kde jsem tehdy byla a tam jsem s velkou slávou zašla vyprávět, že prostě, pane bože, pervitin. A najednou se ukázalo, že jako všichni berou pervitin. Že jako úplně to tam, že jenom já jsem jak v té svý naivitě, já jsem to vůbec jako nevěděla. I ten tehdejší můj přítel vlastně bral pervitin. A vlastně všichni, to se mi otevřelo, se mi jako svět pervitinový. A já jsem byla úplně nadšená a šťastná, že vlastně můžu, že můžu v tady tom společenství být a cítila jsem tu rodinu a cítila jako rodinu tady těch lidí jako a bylo to úplně, ten začátek byl fantastický, to bylo jako neuvěřitelný. A no a zhruba po půl roce jsem, vlastně já jsem si tak půl roku myslela, že se mě závislost netýká, že kdykoliv budu chtít přestat, tak přestanu. A tak jsem to jednou zkusila a nepřestala jsem, nedokázala jsem to. A v ten moment to bylo takový zlomový období, kdy teď z pohledu dnešního můžu říct, že těch prvních půl roku mi fakt i chodily nějaký vize, protože spousta věcí, které jsem se dozvěděla, tak jsou pro mě platný do dneška, jako třeba věta, že život se skládá ze závislostí a jen na nás je, které z nich si vybereme. A nebo druhá věta, že každá věc je z jedné strany úplně černá a z druhé úplně bílá, že je to jenom na tom našem úhlu pohledu. Tak to byly takové jako zprávy, které jsem tenkrát dostala, protože jsem byla odevzdaná té medicíně, protože všechno může být medicína a věřila jsem, že to je to nejlepší pro mě. A opravdu v určitý úrovni, určitým způsobem to bylo fajn, skvělý a vlastně mě to uzdravilo z něčeho. V momentě, kdy jsem zjistila, že jsem závislá, to se poznalo tak, že jsem se pokusila přestat a vlastně to nešlo, že vlastně jsem pořád chtěla tu drogu dál, tak se rozjeli neuvěřitelné věci a začaly ty věci, co s pervitinem souvisejí. A to jsou takový ty stihomamy a takový ty, když já jsem se velmi rychle propracovala v tom centru Prahy jsem se velmi rychle propracovala k tomu, že jsem i pervitin vařila a měla jsem vždycky toho pervitinu dost, takže v určitý fázi jsem si píchala 12x denně pervitin do žíly, protože jsem vlastně velmi záhy přišla na nitrožilní aplikaci. A to je taky cesta, z který není zpět. Člověk, je to tak, že člověk, když si jako jednou píchne tu drogu, ten pervitin, tak už se k tomu šňupání vlastně nevrátí. Ten rozdíl je tam velmi významný. Takže jsem byla závislá na pervitinu, byla jsem na ulici, vyráběla jsem ten pervitin, dělala jsem spoustu věcí, které... Akože byla si na ulici, myslíš, jakože si tam bydlela? Akože, alebo jo, ako... jo. Vlastně jsem se potulovala z bytu do bytu mezi takovýma různýma lidma v té době vlastně stejnýma jako já. Mm-hmm. Žila jsem na ulici, no. Že bych byla vysloveně úplně bezdomovec a přespávala bych úplně venku z donucení. To asi, jo, taky se to dělo v létě, prostě spát na lavičce, ale to bylo docela cool, jako vlastně, no. Ale jako jediný, co jsem vlastně měla, byla taška,
V ní jsem měla svoje věci a nic jiného jsem neměla. Moje máma tenkrát mi paradoxně tím, co teď budu říkat, zachránila život, tak ta mi řekla, že jako buď přestaneš jako fetovat sama a klidně i za cenu toho, že prostě se dotkneš smrti, anebo prostě se nevracej, protože já ti nepomůžu. A to dodržela. Nikdy mi nepomohla. A i když jsem prostě bouchala na dveře a tam prosila, prostě, aby mě vzala domů a pomohla mi, tak to nikdy neudělala. A díky tomu celá tato epizoda, která byla jako velmi intenzivní ve všech těch zážitkách, co se tam děli, tak trvala jenom 3 roky. Byť skoro dennodenního užívání. Byla jsem 8x v blázinci. Vždycky jsem nastoupila na nějakou jako léčbu a pak jsem tam teď odešla. Jeden z nejtakových. Takže to je možné. Já jsem měla takovou představu, že vlastně když na tu léčbu, že tě nepustí. No, to tak není. Jakoby vlastně dneska, když mě už bylo 18 v té době a tam musí potom proběhnout nějak, možná, že to existuje, ale musí proběhnout nějaké jako soudní věci, aby byla ta léčba nařízená a je to většinou pro nezletilý. Byly tam nějaké holky, které byly mladší 18 let, které nemohly od tam teď odejít, ale jakmile je 18, tak tam jako s tebou nikdo nic neudělá. No. Mm-hmm. A jeden právě z těch zážitků, který byl takový jako pro mě jako otřesný v tom, co to jako je za společnost, kterými se jako nacházíme, tak byl ten, když jsem jela z Varu pervitinu, vařili jsme pervitiny, jela jsem taxíkem jako zpátky domů a na Letný jsme takhle projížděli a já jsem uviděla jiný taxík, který stál na velmi neobvyklém místě a viděla, všimla jsem si, že ten řidič je tam takový nějaký zaklopený. Tak jsem zastavila toho svého taxikáře, vyběhla jsem ven a tam jsem běžela k tomu auto a teď už bylo vidět, jak tam všude jsou jako lidi po okolo. A nikdo se k ničemu neměl. A já jsem otevřela okamžitě ty dveře, vytáhla, zjistila jsem, že ten pán nedýchá, tak jsem ho vytáhla, dala jsem ho na ulici, to už se udělal hlouček okolo, já jsem na ně křikla, ať někdo zavolá záchranku, vyndala jsem mu zuby, začala jsem mu dávat umělý dýchání, dávala jsem to i z masáží srdce, pak už jsem nemohla, takže jsem tam zase křikla, jestli mi někdo jak může pomoct. Tak se přidal nějaký kluk, až do příjezdu sanitky jsme ho tam oživovali, sanitka přijela, poděkovali mi a já jsem zase jako sedla do toho auta. A jela jsem dál, opět jsem si říkala, tyjo, co to jako je za společnost, kdy jediný, kdo dokáže jako poskytnout jako první pomoc, je prostě totální fetěčka, o kterou by si jako nikdo jako by nevopřel kolo. Já jsem často nevypadala úplně, jako, já jsem dost dbala na to, abych vypadala slušně, i když byly epizody, kdy jsem byla úplně jako troska, takže to na mě nebylo často úplně poznat. Ale byla jsem na té ulici, žila jsem s těma lidma, tak to byl takový pro mě jako otřesný pocit, jako proč bych měla vůbec jako chtít přestat brát a vracet se jako někam do něčeho jako zdánlivě normální a tak. No, tak to je asi takhle k téhle epizodě. No a jak vlastně se ti teda podarilo tuto epizodu ukončit teda? Já jsem měla ohromný štěstí. Já jsem měla veliký štěstí. Já jsem, to bylo 10. ledna 2000, jsem na jednom pražském bytě se mi rozjela toxická psychóza, která pak trvala 4 měsíce, což je vlastně stav, kdy věříš nějakým jako iluzím a bludům velmi intenzivně. A ta iluze začala tím, že se v tom bytě vlastně jako byl tam nejdřív přišel Ježíš, později se v tom bytě vyskytnul ďábel, já jsem s nima uzavřela nějaký dohody, které byly jako nadmíru jako jasný, že jsou to jako pevný dohoda, bylo to o tom, že už si jako nikdy nedám. A to je jako teda vedlejší produkt vlastně té závislosti těch drog? Alebo... No, to je, já jako do dneška úplně přesně nevím, jo. To, že lidi na pervitinu mají různý, tak se tomu říká, stíhy, a že jsem jako mnohokrát seděla na mostě a tam jsem si zapisovala SPZky aut, pak jsem měla pocit, že mě někdo pořád sleduje, to se jako dělo. Ale tahle ta věc byla trochu jako jiná v tom, že to skutečně vedlo k tomu, že jsem přestala. Takže já to do dneška beru jako dar, jako nějaký, jako od té doby jsem věřící, není to, že bych byla věřící, že bych jako se hlásila k nějakému náboženství, ale vím, že je tady něco, co nás všechny přesahuje a brala jsem to jako dar od tady té entity. Ale v té době jsem ještě věřila v Boha trestajícího, takže jsem se vlastně jako strašně bála, že kdybych si tu drogu dala a tím porušila tu dohodu s ním, tak se jako otevře nebe a budu vhozena do pekla a tak. Tak to byl takový jako zajímavý způsob, jak přestat. Takže já jsem vlastně zůstala v tom prostoru mezi těma feťákama, vrátila jsem se do toho feťáckého bytu, tam odsaď jsem je všechny vyhodila, řekla jsem jim, že přijede zásahovka a že je potřeba to tady vyklidit, takže jsem se jich jako zbavila, celý ten byt jsem tenkrát dávala dokupy.
A čekala jsem na svého tehdejšího jiného nového přítele, až se vrátí jako z vazby nebo z vězení nebo tak. A on se vrátil, začal hned brát drogy. A já akorát, já jsem vlastně nechtěla brát s ním, protože jsem věděla, že to nejde. Tak jsem pak zavolala do komunity v Němčicích, kde jsem vlastně vůbec neměla žádnou čekací dobu. Přitom obvyklý bylo, že se třeba čeká jako 6 měsíců. Ale pro mě, když jsem tam hned zavolala, tam bylo místo hned. Takže jsem jenom absolvovala detox v bláznici, což bylo povinný, přestože jsem jako byla čistá, tak jako je to 6denní detox a hned jsem vodila do terapeutické komunity Němčice, kde jsem strávila potom rok. Uh-huh. No, takže takhle já jsem se dostala na začátek té cesty bez pervitinu, ale ty závislosti pro mě, nebo tak nějak vidím to i u sebe, ale i u těch lidí okolo nás, pořád je to všechno o tom hledat tu míru toho, jak ty věci užívat. Protože já jsem pak měla další epizodu, která byla taky jako neméně zajímavá. Já jsem se rozhodla, tenkrát jsme s jedním kamarádem stáli u ty telefonní budky v těch Němčicích a Jirka říká, budu pracovat v PricewaterhouseCoopers a Arthur Andersen a takových jako firmách. A já jsem bez toho nevěděla, co to je za firmy. A tak. A teď já jsem říkala, tak já taky. A úplně jsem se jako nadchla, že jako všem dokážu, že nejsem jako fetěčka ze základní školy, protože mi bylo 21 let, když všechny tyhle ty jako akce skončily. Uh-huh. A neměla jsem než základní školu, nebo měla jsem dvouletou rodinnou školu a neměla jsem vůbec nic. Měla jsem nějakých pár dluhů, naštěstí to nebylo nic jako ohromného. Něco za pokuty a myslím do 50 000 asi tak, což si myslím, že za mě zaplatila maminka. A vydala jsem se směrem všem dokazovat, že nejsem jenom fetička ze základní školou. Takže já jsem se rozhodla, tak to bylo, že já jsem řekla, tak já půjdu do banky. A opět jsem se rozhodla, že půjdu do banky. A tak jsem se přihlásila, tenkrát ještě to šlo bez maturity, telefonní operátor na vymáhání pohledávek. S tou mojí vyřídilkou mě tam samozřejmě vzali hned, takže jsem začínala s platem, nějakých byl 10 500 byl plat. Okamžitě jsem se přihlásila k dálkovému studiu obchodní akademie a začala jsem stejně jako do pervitinu šlapat do té kariéry ve smyslu toho, že prostě všem dokážu. Takže všichni tam o mě věděli, tuhle moji historii, protože za svoji šéfovou, mám veliký štěstí na svoje šéfy, takže za svoji tenkrát šéfovou jsem před koncem zkušebky šla a říkala jsem jí, Danilo, já ti potřebuji něco říct a chci, abys to věděla ode mě a říkám ti to před koncem zkušebky proto, abys mě mohla vyhodit. A řekla jsem jí to, že jsem přednedávne vylezla z komunity a že prostě jsem byla závislá na drogách, nebo jsem závislá na drogách, to není, ta závislost se nedá vyléčit, to je vlastně jakoby nemoc mysli, která jako trvá. Dá se celý život hledat tu míru těch všech věcí a vlastně člověk pak zjistí, že ta závislost se pro, tak jsem jakoby vyměnila jsem tu závislost pervitinovou na tu závislost na tom jako dokázat, že jako mám vůbec nějakou hodnotu. Jo. Takže jsem jako střídala jedno za druhý. No a tady jsem teda byla nejdřív telefonní operátor a vlastně telefonní operátor, supervizor, team leader, každý rok prostě pozice vejš, protože mě to bavilo mě to s lidma, bavilo mě i to telefonování a i řídit ten tým lidí. A když jsem dodělala maturitu, což bylo 5 let poté, tak jsem úplně, pane bože, teď jsem někdo, teď už mám tu maturitu. A nad kopcem byla druhá banka a tam jsem říkala, tak a já jdu dělat ředitelku prostě. A tam bylo výběrové řízení právě na, pořádali výběrové řízení na tyhle ty pozice manažerské a šla jsem tam a vzala mě okamžitě. Okamžitě mě vzali, takže tam zase jsem byla nejdřív. Tam jsem zase byla nejdřív zástupce vedoucího v jedné jako pobočce. Potom jsem byla, a pak už jsem měla svoji pobočku, zase jsem vyhrála další výročí, že zase jsem měla svoji pobočku a to byly dokonce 2 pobočky, jsem měla jednu takovou větší v obchodním centru a druhou malinkou v obchodním centru. A pak už jsem z té části té pobočkové sítě byla taková unavená a dostala jsem se na centrálu, na projekty, na řízení projektu a dostala jsem se vlastně do IT víceméně, kde jsem dělala zajímavý projekty. A zase tam už se vyprofilovalo to, že jsem ten, kdo dokáže jako natchnout a zapálit lidi. Takže přestože na tom IT to bylo hrozně vtipný, já jsem třeba jako určitě první 2 měsíce chodila na ty schůzky s těma ITákama a oni mluvili česky a já jsem vůbec nevěděla, co říkají.
byla jsem z toho dost zničená, protože jsem si říkala, to já jen tady jako budu platná. Ale ta moje role vlastně v tom byla ta, že já jsem měla být ten most mezi nima a tím jejich jazykem a těma právě, pro který oni vyvíjejí ty produkty, takže pro ty lidi v té pobočce. A to se stalo. Takže já jsem vlastně se naučila ten jazyk těch IT lidí, to o čem a jak mluví. A stala jsem se někým, kdo byl schopný tu myšlenku, kterou oni mají, přenést těm lidem v té pobočkové síti, což je úplně jiný druh těch lidiček. A zapálit je proto, že to je jako skvělý nápad a že to je fantastický. Tak tohle to jsem dělala na několika projektech. No já bych se možno teda do toho len vstupila, protože to, co vlastně ty nazýváš závislosťou a to, co se projavovalo vlastně už v tom dětství, jako si popísala ADHD a tak dále, tak to je podle mě úplně vlastně úžasná zpráva, protože já to nevidím, jako já to nepomenujem tak jako závislost, ale skôr bych povedala, že je to určitý typ osobnosti a esencie, která potřebuje prostě, která má hodně energie a potřebuje jakoby nějaké palivo, hej, a prostě ide. A potřebuje prostě jako to auto, ne? Máš prostě športové auto, které potřebuje prostě palivo a to rozjede a jde na té cestě. A vlastně, keď takýmto deťom dáme, vlastně už v tom dětství ich usmerníme a dáme jim tu možnost využít tuto ich kvalitu, tuto ich stránku, ich duše, aby prostě šli, tak prostě sa im otvárajú dvere, tak jako tebe, to je práca a tak ďalej, keď sa akoby zamerá tým správným smerom, tak to je úžasné prostě. To rozhodně jo, akorát ten jako prvek, který v tom nesmí chybět, je ta sebeláska a nějaký jako respekt k sobě. A já jsem vždycky za každých okolností šla přes sebe, takže konec kariéry tady v té korporaci byl ten, že jsem měla 4 vyhrzlý plotínky a ochrnovala mi levá noha a primář na Homolce i v Motole na neurologii mi řekl, že bez operace ochrnu a že mi budu muset operovat každý 3 roky znovu, protože mám ty výhřezy tak, že vlastně odoperuju jeden a pak druhý. Takže ano, je to jako dar, ohromný dar a já bych bez něj nikdy nebyla tím, kým jsem. Ale to co já vlastně po zbytek od těch polotýnek až jako ke dnešku, je to vracet se k sobě a cítit, jak se cítím. Být skutečně jako schopná vnímat, jestli už je to jako moc, jestli nejdu přes sebe. A hlavně já jsem byla ochotná plnit jakýkoliv jakoby poslání nebo cíle někoho jiného. Jo, že prostě, když jsem se proto nadchla, tak jsem byla schopná jít úplně jakoby... To bylo hrozně vtipný. Já jsem v této úrovni byla prostě manažerka, která fakt dokázala prostě jako všechno vyjednat, všechno zařídit. A pak jsem třeba byla u Vietnamců na nechtech a tam jsem já vůbec měla problém té holce říct, že takhle to jako nechci a tak. Jo. Takže tam byl velký rozpor v tom, když jsem byla v roli, v tom prostě tohle jsem já a tady v tím způsobem já dokazuju světu, že mám právo na své bytí. A v té druhé části toho, kde jsem já skutečně já, tak tam jsem nebyla schopná vlastně si říct o to, že mi špatně vrátili peníze. A to nikdo nevěděl, to jsem věděla jenom já a vlastně do dneška jsem to nikde jako nevyprávila. A byla to nějaká moje 13. komnata, která byla před tou velikou, přes tu velikou sílu nebyla vidět. Přesto jako, že taková jsem já, spousta lidí se mě samozřejmě bálo, spousta lidí mě nemělo rádo, spousta lidí mě milovalo, obdivovalo. Ale tam uvnitř byl někdo úplně malinký, který vlastně vůbec nevěděl a nedokázal jako ctít své hranice a cítit, jak se cítí. Takže se to někde kompenzovalo. No? Takže jako rozhodně je potřeba takovou věc kultivovat, ale s ohledem na tady ten jako vozík, v kterém vozíme tu duši a mít k němu jako úctu a cítit, jak se cítíme. No? Takže když jsem skončila s těma vyhřezlýma plotínkama, tak jsem se rozhodla, že na operaci nepůjdu. Přestože maminka na operaci byla a prostě nemohla pochopit, že já nechci jít. Takže jsem se rozhodla, že na operaci nepůjdu a vzdor všem jsem se rozhodla to léčit alternativně, takže jsem dala výpověď práci a obrátila jsem se směrem k čínské medicíně a k SM systému, to je spinální stabilizace, kdy se posiluje vnitřní břišní stěna. A za rok jsem se vyléčila. Dneska nebude to nikdo slyšet rád, tohle jsem to někomu říkala, že jako skočím i backflip na trampolíně. To nečiníte. Říkal pan doktor, to nečiníte. Takže, a neměla bych teda dělat ani front flip, a ten je jako jednoduchý, ten asi jako, no ale... Jakože salto. Jako salto dopředu, ano. Já mám prekladám. Chlapečka parkouristu, tak... Aha, tak tam jsou ty výrazy, aha, dobré. Tak je potřeba s těma dětma držet krok. Takže záda dneska dobrý a stále vlastně víc se vracím k tomu vnímat, jak se cítím já vlastně v tom všem, jestli je to jako moje. A dneska
pak jsem, a mezi tím teda jsem měla Honzíka, chlapečka, manželství taky. Já všechny ty věci beru jako vzdělávání. Jo, jakože vlastně, že si říkám, že mně se dějou příběhy a situace úplně až jako úplně neuvěřitelný. A já ovlivňuji ten průchod, jakým způsobem tím budu procházet. Akorát to není ten úplně sluníčkářský, kdy jakoby jsem hrozně nadšená, že jako všechno je strašně skvělý, ale dopřeju si projít, tak jak Jung říká, všema těma fázema, které se tam jsou. Takže ať je to odmítnutí, vztek, smutek, takže křičím, brečím, všechno. Ale ty jsi škorpion, já že? Já jsem štíl. No, a to je úplně evidentné, že? Protože štíly jsou prostě taky čističi. Hej, oni to jakoby... Myslím, že Marek Ščotka má výbornou přednášku o štíroch, konkrétně jeden etikoterapeut. No a on právě hovorí, že ty štíry jakoby hodně odcházejí brzo z domu a všechno si to jakoby vyzkoušají, zažijí všechny ty blé a prostě a potom se dávají kopí. Potom môžu sa vrátiť späť do tej rodiny a tým vlastne akoby liečia tú rodinu, hej, že to proste pre štíra je to hrozná nuda žiť len tak, ako nic, aby sa nedialo, hej. Že to tak je akoby nejak proste nastavené, že tá duša akoby má v podstate, má tú kapacitu to vydržať, pretože iné, nie každý by to ako prežil. Hele, to já nemůžu říct, protože nevím. Nuda v mém životě je něco, co se jako ještě nezačalo vyskytovat nikdy. A už takových, jako já už docela dlouho říkám, že 10 let říkám, takže možná, že už 15 let říkám, že kdybych teď hned na místě umřela, tak si nemůžu tomu nahoře stěžovat, že jako něco chybělo. Jo, protože na těch drogách tam byly jako extrémní věci. Já jsem byla vlastně jako unesená, vězněná, znásilněná, to se stalo několikrát. Prostě fakt úplně takové věci, pistoly u hlavy a jako velké věci na hraně tohoto přežít. Jako. Ale všechno se to jako prošlo. Já dneska občas, když si vzpomenu na nějaké tyhle ty příběhy, tak si vlastně říkám, prostě jak jsem to mohla, bych dneska nemohla to přežít na té ulici a co se tam dělo. Ale bylo skvělé vlastně v prostřed té kariéry v té bance velký, jsem jednu dobu chodila povídat s dětma závislýma na drogách a to bylo úplně fantastické vidět to, že když já tam přicházím s tím, že sdílím ten svůj příběh, tak oni absolutně okamžitě mě berou všechno, co jim řeknu. Takže mnoho z těch, to byla taková klučičí pasták vedený jako terapeutická komunita a několik z nich mi psalo dlouho dopisy, ještě po té mojí, jako to já tam byla jako vlastně jedno odpoledne a my jsme to měli, tam byly takový dny na charitu v té bance a já jsem tam vzala celý tým svůj a nebo co jsme byli ta parta a oni tam dělali takový práce, co kluci potřebovali nebo co bylo potřeba v tom areálu a já jsem s nima měla svou životopisnou skupinu. A to byly kluci závislí na drogách 12 až 15 let, což jako byl mazec. Já jsem v té době byla těhotná takovým 8 měsíci a oni si fakt nebrali servítky, takže já jsem jim řekla na začátku, že hele, já vám řeknu svůj životní příběh a vy se můžete zeptat na úplně, co chcete. A oni se fakt ptali na všechno, co chtěli, tak to byl docela mazec. Ale bylo vidět, že je to pro ně nesmírně důležitý, že já jsem ta, která měla tu jehlu v té ruce. Takže to není, že jsem se to někde naučila, jak to chodí a teď jim tam něco jako vyprávím o tom, co by měli a neměli. A ten přirozený respekt bylo to krásný, že si mohli vzít z toho mýho příběhu něco pro ten svůj, když jako ta zkušenost není úplně často jako snadno přenosná, ale inspirovat, pomáhat se z mýho pohledu moc nedá nikomu, to není ani, no, nevnímám to jako něco žádoucího, přestože jsem byla velmi, velmi často pomáhající, ale inspirovat lidi svým příběhem pro to, aby viděli, čím vším se dá projít a jak se to dá udělat, to si myslím, že jde a že to možný je. To určitě, ty vím, že si mi vzpomínala, že aj doteraz, keď vidíš, ideš na ulici, protože ty tam máš tu pozornost, já to třeba nevidím, takže já si připadám jako slepá a že ty si všimneš, že někde nějaká ihla a tak dále, že se tu vyskytuje někdo něco. Já to vlastně, já jsem pořád, jako dlouho jsem samozřejmě držela takový to nebýt v kontaktu s těma lidma vůbec, v žádném případě, ale dneska nebo posledních jako 5 let už se s nima normálně povídám, když mám chvilku čas a chuť. Tak se zastavím, řeknu jim něco o sobě jenom krátce, oni okamžitě akceptují a můžeme si popovídat. Já nikoho nepřesvědčuji o tom, že prostě by měl nebo neměl brát. Spíš jim jenom chci ukázat, že to jde a že až jednou budou chtít, tak je tady spousta míst, kudy se obrátit k té pomoci. A jenom jim tak zazdílím, jak se mám a jak ty věci jdou, a že to je, jako, je taky fajn život. A
že to má každý svý a že kdyby chtěli, tak můžou přestat. No. Proč je to pro mě dobrý s ohledem na moje děti? Je to, že já vlastně s Honzíkem chodíme po Praze. Kolikom rokov? 10 let má Honzík. Tak ho jako vlastně seznamu s tím, jak tyhle lidi poznat. Protože Honzík je taky takovej zrychlený, energický kluk, tak aby byl ochráněný a dokázal se orientovat v tom, co je kdo za lidi, protože tyhle lidi jsou nebezpeční jenom pro svou nevypočitatelnost, protože ty jejich reakce nemusí být standardní, nemusí být predikovatelné. Takže kdyby on se někdy v budoucnu prostě nachomejt mezi někde takovýhle lidi, tak aby poznal, že tady si má dát pozor a odcouvat, aby prostě nedělal tam nějaký jako, nevím, zatím je malej, ale jenom jako, že mu ukazuje, jak se to pozná. Jak no ale tak si vrala, že tam závislí od 12, tak on má 10, tak no, to tak je on, jako jasný, za chvilku už. Jo, ale to tak je. To je to jako jasně. Já si teda myslím, že a k tomu se asi určitě dostaneme. Závislost na drogách z mýho pohledu nepřichází nový uživatelé příliš často. Myslím, že tady je jiná závislost na technologiích, která bude mít jako mnohem větší dopad na tu naši společnost. Takže já se ani tak jako nebojím, že by do toho mohl spadnout, nebo je to samozřejmě možný, ale mluvíme spolu o tom úplně běžně, on ty lidi rozpoznává, vždycky jdeme a máme takový, že aby Honza už mlaská úplně pravidelně, že jako je pozná, tak jsem ráda jenom, že jako vidí, který to jsou lidi a podle čeho se poznají, protože přesně spousta lidí jako ty vůbec si nevšimnou, vůbec si nevidějí a vůbec to nerozpoznají. No, je to takový svět mezi světy. A teda dobré je rozpoznat na to, že si vravala, že mají třeba jiné reakcie, hej, že třeba skyť... No, já přesně tak, já si jako myslím, že je fajn jako vědět, okolo koho procházím, abych si prostě, abych jako nevykřikoval, jako, tak normální člověk většinou nic nevykřikuje, ale ty děti a mladí se můžou zbytečně dostat do nějakého takového konfliktu, jenom protože se jako zbytečně nějak budou vyjadřovat v nějaký takovýhle jako situaci okolo nějakých takových lidí. No. Takže já myslím, že je vždycky jako dobrý vědět, nebo lepší vědět a vidět, než nevědět a nevidět. No. Myslím. No a teda vlastně teraz momentálně si průvodkyně změnou, jako si povedala. Mně se velmi páči ten titul a zaujímavé je, že vlastně to nie je asi to, čo diváka prvé napadne. Asi ne, protože já jsem průvodkyně, já jsem si tenhle ten název pozice vymyslela právě ještě v bance a bylo to v IT a provázela jsem průvodkyně změnou ve smyslu přechodu té banky na cloudové řešení a já jsem zase byla ten, který jako nadchával ty lidi v tom, že jako cloud nám může usnadnit naší práci, takže já vlastně pracuji jako v tom prostoru té technologie a v další společnosti, tentokrát je to taky cloudové řešení a vlastně ta role je stejná. Takže po mateřský jsem se vrátila do tohoto prostoru zase trošičku a nedělám teda už jenom tohleto, nedělám jenom to provázení změnou v těch firmách. Je to vždycky trošku těžký v těch firmách a daleko snazší je nechávat k sobě přicházet lidi, který o to mají skutečný zájem. V té změně je to vždycky, v té firmě je to vždycky takový to, člověk vynaloží spoustu energie k tomu někoho přesvědčovat o tom, že to je skvělý. A to je takový vlastně neefektivní. Stojí to moc ty jako energie. Já ty energie mám jako dost, ale teď se s ní učím pracovat tak, abych opravdu měla hodně energie pro svoje děti a pro sama sebe a pro ty věci, které dělám ve svém jako soukromém životě. Takže už nemá hlavní, nebo už postupně nemá hlavní podíl ta práce pro ty firmy. Leda by ta firma, a to si úplně nedovedu představit, byla nějaká totálně osvícená a ozářená a věděl management, primárně management, že to skutečně chtějí a podpořil to na té nejvyšší jako úrovni a vlastně znělo to ze zhora, protože jakmile to jako nezní ze zhora, což v té první firmě znělo, v té druhé už to tak nezní, tak jakmile to nezní ze zhora, tak to je prostě vyčerpávající a náročný. Takže já teď vlastně nechávám k sobě přicházet ty lidi, kteří ode mě chtějí být inspirováni a dělám, co se týče tady toho IT, dělám jako vlastně osobní konzultace, kdy učím vlastně dospělí lidi, jak využívat ta cloudová řešení k tomu, aby jim zjednodušili takový ten, co jsem říká, back office. A jsou to takový ty činnosti, které člověk jako papírovací, jako kde mám smlouvy, jaký kalendáře, kdy mám být, kde mají být děti, jak si to jako udělat jako
pomocí těch technologií jednodušší. Uh-huh. A to vlastně přicházím k tomu tématu té závislosti na těch technologiích, kdy mám pocit, nebo okolo mě se tak jako ukazuje, že máme dost z toho zlýho pána a ne moc z toho dobrýho sluhy. Že vlastně neumíme dobře využívat ten prostor a ty nástroje, aby nám jako usnadnili ten život a zjednodušili nám to. A nebo pak se často necháme pohlcovat tím těma různýma lajkama a to jako prostě takovým tím jako životem tam. Mně se jinak páčí, jak jsi ty vravala, že ta úplně prvotná vlastně mudrá věta, která tě sprevádza životom, je, že všetko jsou to závislosti. Takže se mi páčí vlastně aj v rámci tej závislosti na technologii, hlavně u tej mladé generácie, že vlastně ty využíváš tuto vetu tak, že vezmeš to, na čom je ten člověk závislý a nahradíš to něčím méně toxickým alebo netoxickým, viac menej. Takže akoby nahradíš, čo sa dá urobiť na rôznych úrovniach tej závislosti, hej? Jo. Zobrať to. Je to vlastne, pro mňa je to o tý míře. Prostě pořád hledat vlastne nejakou míru toho, kdy už mi to, jakoby, co z toho používam a která ta část mi víc jako bere, než dává. Jo, to je vlastně o tom, že každá ta věc, jak jsem říkala, je z jedné strany úplně černá a z druhé úplně bílá. A my můžeme najít na tom internetu spoustu toho všeho špatného a i na těch technologiích. Ale stejnou měrou je tam to dobrý. Akorát je to o tom, že si to potřebujeme volit. Já si to představím jako takovou gulu, která je z jedné strany, jedna polovica je bílá, hej, otočíš si ji, je černá a tak dále. A můžeš si ji otočit jakoby na střed. No, myslím, že kdybych na to koukala z toho pohledu jinka, tak si můžeš jako otočit na tu bílou stranu a nechat tam tu špetku toho černého jenom. Jo? Že vlastně když my budeme pozorní k tomu, jako sami k sobě a cítění se v tom, jestli mi to něco přináší, nebo co mi to dává, nebo co si tam cítím, co tam jako si chodím jako vzít. Jo. Teď jsem viděla velmi zajímavý dokument na Netflixu, Social Dilemma, který je teda hodně jako šokující vlastně až, o tom, co s náma ty technologie dělají a co všechny ty věci zatím, jak to funguje a jak nás to ovlivňuje, jak nás to vtahuje do hry a nenechá nás to bejt. A pro mě jsou na tom teď ty naše děti hodně špatně, protože většina z nás dospělých jsme závislí nebo neužíváme tu technologii s mírou. To je jako jasný. Ani se není čemu divit, on nám k tomu nikdo nedal žádný návod. My jsme k tomu stejně jako k těm drogám, které přišly po revoluci, tak i ta technologie sem přišla a nedostali jsme žádnou jako instrukci. Ve školách se nic takového vlastně nevyučuje. A ta prevence je velmi slabá. A i ty organizace, které se zabývají drogovými závislostmi, tak příliš se nepřeonačily na ty technologie. Není tady toho moc, kam bychom se my dospělí mohli na tom jít podívat. Jak se to jako dělá správně. A ty děti vlastně jsou díky nám, jsou v tom vhozený ještě víc. A já mám třeba velkou výhodu, tady jako nechodí jako po ulici lidi s lžičkou pervitinem, aby mi ho nabízeli. Takže já jsem jako docela v pohodě, že prostě tady není tolik lidí, který by jako bylo by to tak dostupný, ale ty děti, my nemůžeme jako odříznout od technologie. My nemůžeme říct, hele, prostě tak teď to skončíš a už si nikdy nedáš, protože to já jsem udělala s pervitinem. Teď to skončíš a už si nikdy nedáš, už jsem si pervitin nikdy nedal. Ale s těma technologiemi to vždycky bude jenom o té hledání té míry a vlastně ty děti budou muset, já to pracuji s takovejma dvouma 12-letýma slečnama a tam je to o tom, nebude nikdy fungovat zákaz. A ještě vůbec už nebude fungovat zákaz od rodiče, který je v tom vnořený sám. Že? Prostě co on mi bude říkat, když on je v tom jako potopený. A je to o tom, jim vlastně sdílím ten svůj příběh, takže tím pádem si otevřu tu cestu k tomu, že jako vím, co to jsou závislosti. A pak můžu nějakým způsobem začít povídat o tom, co je, jako proč je důležitý vypnout ten telefon včas předtím, než jdu spát, jak funguje náš mozek, jak funguje melatonin, který je jako velmi cenná kvalita, kterou potřebujeme v tom mozku mít, protože je to antioxidant, který nám pomáhá, aby se ten náš mozek renovoval až jako do té buněční úrovně. A vlastně, když já ten telefon do něj koukám těsně ještě před tím spaním, jako, anebo hnedka po probuzení, tak si vlastně poškozuju možnost se jako ponořit hluboko do toho spánku, tam, kde potřebuji. A krásná kniha se jmenuje Proč spíme? A tam zase je řečeno všechno, je to i audiokniha, já teď hodně poslouchám audioknihy. A zase je to o tom, že jestli jako nějaká medicína je absolutně všeobjímající, tak je to spánek. My když si dovedeme zajistit kvalitní spánek,
tak se vlastně spouštějí samoléčící procesy těla, které tam jako evidentně jsou, tak jako zlomená ruka se taky zahojí sama, jenom ji dostáváme do nějaký sádry, tak vlastně ty samoléčící procesy a vůbec ozdravné procesy v tom těle, v tom spánku, který když je kvalitní, tak je vysloveně jako léčivý, tak to je důležitý. A je důležitý, aby ty děti to věděly. A stejně tak třeba to, že spousta těch talentů se otevírá v momentě, kdy se začnu nudit a začnu zkoušet nové věci. Tak se trochu nudím, tak jako nevím a tak jako jdu a něco vyzkouším a tak nějak jako pracuji s tím, že mě nic nebaví a někde se můžu dotknout něčeho, co mě baví. V momentě, kdy já mám ten telefon v té ruce a pro ty holky není problém 6 hodin denně, tak se nikdy nezačnu nudit. A tím pádem vlastně mi ten telefon a ten, jako ten zdánlivý život v této jako virtuální realitě bere možnost mě jako lidský bytosti najít svoje talenty, dotknout se jich a začít rozvíjet, protože nikdy se nezačnu nudit. No a plus samozřejmě ty věci, kdy jako veliký nárůst sebevražd u takovejhlech jako holčiček, protože kvůli tomu, co jim kdo píše na Facebooku a jak je to pro ně důležitý, jak vypadá na fotce a že vlastně je to jako velký svět, který se nám otevřel a ještě ten vstup do něj bude velmi zajímavý, protože v různých jako jiných částech světa jsou třeba kluci, kteří hrajou hry a mají na sobě celou dobu plenkový kalhotky, aby od té hry nemuseli jako odcházet, aby mohli čurat do toho, že prostě jsou závislí na těch hrách. Tam je spousta těch závislostí uvnitř toho, jo? Ať už je to prostě ty sociální sítě, nebo jsou to hry, nebo prostě všeho možného. A je to prostor, který bude možná, nebo myslím si, ještě jako mnohem náročnější na to ho vysvětlit těm našim dětem. Mám pocit, že se to úplně moc neděje. No. Je to jako o tom nějakém strašení a o zákazech hodně, ale zákaz nikdy nebude fungovat. Je to o tom. Ty jsi mi teda připomenula jeden můj sen vlastně, který jsem mi sníval, tak asi ho mám sdělat. A jeden taky, jsem tam sami zdá taky sen, jako tak raz za 5 rokov. Taky to typ sna, který mi přijde, jakoby, že celoplanetárny, aj o tom, že vlastně cez ten sen vnímam, čo sa ako deje celkovo na planete. A v tomto sne som proste bola niekde pod mostom, som bola schovaná, aby proste sa o mne nevedelo. A bolo tam akoby viac ľudí a stali sme tak ako trochu v nejakej rieke a na tom moste hore chodili nejakí vojaci alebo nejakí proste v čiernom, hej, so samopalmi a tak proste nejakí, čo kontrolovali a chodili tam davy ľudí a ty ako chodili rovno jeden za druhým, vyzerali ako keby ako spali, hej, ale normálne chodili takí roboti, hej. A všetko takto bolo ako nejak kontrolované. A my sme sa tam ako schovávali, niektorí z nás. No a potom už akože uplynul nejaká doba dlhá, kedy nám to bolo už ako sa nám nepáčil ten život byť ako schovaný, tak sme sa dohodli, že sa teda zaradíme medzi tých ostatných a budeme sa robiť, že ako že sme tiež tí roboti, hej, aby nás ako by sme ako neboli odhalení, že sme iní. Tak sme sa tam ako začlenili a začali sme tak ako chodiť, správať sa ako ostatní, že len proste fakt ísť, posteľ, jedlo, spať a to všetko, jak nám bolo akoby nariadené alebo jak to bolo. No a postupne sme začali vlastne do toho spadať, že sme začali tiež spať, že sme vlastne prestali vnímať čo okolo. Zabudli sme, kto sme a pritom sme neboli ako keby, ja neviem, že či ostatným bola podávaná nejaká droga alebo niečo. A mala som taký pocit, že nejak sú takto udržovaní v tom stave a my sme neboli, nemali tú drogu, ale aj tak sme tam spadali, pretože sme boli v tom dave. No ale potom postupne ja som akoby išla som teraz na ten pokoj, kde som bývala a tie klasické rutiny, v ktorých som bola a zrazu som niečo mi spadlo pod posteľ a ja som sa tam takto ako chytila a bola tam nálepka, prísť nejaký transformácia, také gulaté nálepky, čo si ľudia lepia na auta, hej. A to bola sranda, tam, tak ja som sa jej dotkla a v ten moment som precitla z toho vlastne. A ja som si spomenula, že Ježiš Maria, vedia, som zaspala jak ostatní, čo sa to deje. Tak som zobrala tú nálepku a zistila som, že tá nálepka má takú moc, hej, ako by ma prebudiť z toho. No a začala som hľadať tých ostatných, ktorí sme ako takto išli a vždycky som im niekde podsunula tú nálepku, oni sa toho dotkli a tiež sa prebrali. Takže sme ako a dávali sme si ich ako tajne na také miesta, kde sme sa pravidelne dotýkali, aj keby sme náhodou znova zaspali, aby sme boli prebudení. No a potom sme vytvorili akoby taký spolok. A rozmýšľali sme vlastne, koho zas prebudíme. A to bola ako rada, to bola veľká vec, pretože sme vedeli, že keď prebudíme toho nesprávneho, tak nás môže ako udať. A že sa o nás ako dozvie, akoby tí zlí, hej, niečo, neviem. No a takže sme vždy ako založili radu a potom sme si vybrali niekoho a sme ho prebrali a tým, že sa, aha, a zase sme sa robili ako, a proste takto sme sa infikovali do tej spoločnosti postupne. A potom zrazu v jeden deň proste už sme mali pocit, že bude nás dosť. A že akoby môžeme, ja neviem, čo sme plánovali, nič sme neplánovali, len sme chceli, aby nás bolo veľa, ktorý ako vidíme, čo sa deje. No a zrazu prišiel nejaký akoby osloboditeľ a akoby zbavili nás tých vojakov a všetkých, čo kontrolovali a ponúkli nám ako slobodu. Ale bolo to hrozne divné.
Nám všetkým to bylo divné, že to takto akoby... A prišlo mi, že vlastně sa to stalo práve preto, že už nás bolo veľa. A tak vlastně prišla akoby taká oslobodenie a že to zase bol nejaký ďalší vlastně ďalšia závislosť nahradená niečím, neviem čo. A potom som sa zobudila do toho. Takže neviem vlastně akoby... Nech si to každý interpretuje po svojom, ale bolo to taký zvláštny pocit, som z toho mala. A zároveň prišlo mi to v nejakom zmysle ako veľmi dôležité. Ja si myslím, že vlastně všeho. Jakoby, když je všeho jako něčeho moc, tak to nemůže být jako dobře. No. Je potřeba držet si nějaký tenhle ten jako balanc toho jako vědomě se pohybovat v tom všem jako a přesně jako neusnout na tom, že tohle je to jediný dobrý. Prostě jako budu furt na Facebooku a budu furt někdy něco sdílet. Ano, proto jsem to vlastně začala hovorit, protože jak ty hovoríš o těch závislostech na těch technologiích, tak jak nám to všade vlastně ponukají, je to taký paradox, protože to většinou najdeš na tom Facebooku. Že to tam najdeš na tom Facebooku všetky ty obrázky toho, jak ty ľudia jsou na těch mobiloch a jak to vysává ten mozok. A ľudia si hovorí, jo, přesně tak to je. A scrolluj na tom telefoně, že ďalej. Takže vlastně jsme, ale to robím samozřejmě i já, že. No, ale tohle je jakoby důležitý to dělat a pak mít ty, jako ty offline doby. To, co já dělám, třeba teď jsem s Honzou jsme byli, Honza říká, že by chtěli do Kutné Hory na Bubovou dráhu. A říká, OK, takže offline víkend, takže papír a tam jsem si napsala, já jezdím, nebo dřív jsem jezdila, teď jezdím podle navigace, a dřív jsem jezdila podle čísel silnic, jo, že prostě si jenom napíši čísla silnic, říkám, tak to dám, tak jsem si napsala čísla silnic a vzala jsem si jenom živý peníze a tenhle ten papír a jinak vůbec nic, žádný telefon, ani ne, že v autě, ani vůbec sebou. Dohodli jsme se, že se budeme na střídačku ptát, kdybychom se ztratili. Tak do Kutné Hory jsme samozřejmě dojeli a Bobovou dráhu jsme nemohli najít. A tak nejdřív jsem se ptala já, Honza se pak nechtěl ptát, takže jsem říkala, OK, tak když se nezeptáš, tak se půjdeme podívat tady někde jako po okolí a pojedeme domů. A on chtěl na tu Bobovou dráhu, takže překročil tu svoji zónu komfortu, protože to všechno je o překračování zóny komfortu. A já říkám, hele, budem tady jezdit a já ti vyber si úplně koho chceš. Budem vybírat, koho se chceš zeptat, prostě kdo se ti bude líbit, já ti u něj zastavím a všechno. Takže si vybral nějakou takovou paní, vystoupil, šel se zeptat, zeptal se tý paní na cestu, ona mu poradila a bylo to úplně fantastický, protože dneska ty děti, je to pro ně problém. Mluvit s cizíma lidma, ptát se, umět... Jo, to, co my jsme ještě v dětství zažili, prostě, že se dá zavolat z telefonní budky, že se zeptat o pomoc, že prostě k někomu jít, zeptat se ho, jestli bych si od něj nemohla zavolat. To všechno by ty děti měly a mohly umět. To, co já vlastně tímhle sleduju, je to, že Honzík ve 3 letech dostal sekeru a tablet. Takže vlastně já jedu v obě dvě ty větve. Takže Honzík umí křesadlem rozdělat oheň. Já občas... to je taková... No, několikrát jsem teď našla čerstvě sraženou veverku, jakože ještě byla teplá, že někdo přede mnou srazil veverku a já jsem ji vzala, poznám to podle toho, že nemá stuhlý tělo a ještě je třeba teplá. Takže ji vezmu a pak já udělám s těma dětma pitvu a vydělám tu kůži a všechny ty věci, protože mi přijde fajn, aby ty děti věděly, jak se ty věci dělají, že jo? Protože jako umět zabít zvíře a z toho zvířete udělat si jídlo mi přijde velmi dobrá jako dovednost. Mm-hmm. Stejně tak, jako když jsem byla na Mauriciu, tak 2 ženy mě tam ukazovaly, ty byly z ostrova Reunion a oni vlastně mi ukazovali, jak jako jedí vosí larvy. Že vlastně se vemou, jakoby natyčí oheň, na klacku zapálený oheň, vyženou ty živý osy, vosy, utrhnou to vosí hnízdo, pak se vytáhnou pinzetou ty larvy všechny a teď některý, ty larvy mi nevadily, ale ty skoro dospělí, že už měly ty křídla, že? A to se všechno nahází do mističky, posype se to kořením, opeče se to na pánvice a je to fakt fantastický. A takže já jedu s těma dětma v obě ty větve, jako umět se postarat i totálně bez toho světa těch technologií, ale zároveň se orientovat v tom světě těch technologií. Takže Honzik má účet a platební kartu a umí na Google věci a spoustu takového a snažím se s ním jako procházet to, aby věděl, jaký jsou tam nebezpečí, ale jaký to taky přináší věci. Hodně často kouká na dokumenty a doplňuje si látku pomocí toho, co ten YouTube a ty všechny dokumenty přináší. Ale taky se snažíme trávit čas offline. No. Mm-hmm. A to jsou právě, myslím si, že to je jako
zajímavá dovednost, no je to... zajímavý trávení času pro spoustu lidí. No, myslím si, že by si teda mohla poskytovat vlastně kurzy i pro těch dospělých, například taká pitva veverky, myslím si, že jako, že to teda není veľa lidí, co to zvládne. Hej. To mě úplně nenapadlo. A já to teda opět řeknu i s tím jako prostředkem. Jo. Já jsem s ní dělala minule perfektní polívku. Protože veverky v Anglii, to si můžete najít na internetu, byly předloženy veverky a bylo vyhlášeno prostě spousta receptů, takže ta veverka má fakt velmi chutný maso. No, takže, mm-hmm. A zároveň je to akoby, že je to v podstatě jako, jak jsem se dozvěděla, že vlastně moje silové zvěra je kondor, tak jsem byla nešťastná, protože pro mě to byl sup, žer z dochliny. Takže jsem byla z toho úplně, jakože Ježišmarja, jsem tam chcela nějakou jeleň a vlka, že samozřejmě. No tak potom jsem začala pozerať ty dokumentárne filmy o těch zvieratách a tak a přišlo mi to vlastně fantastické, že ty jejich žaludočné kyseliny jsou tak silné, že dokážu zpracovat úplně čokoľvek. Vlastně kosti, všetko. A dokonce i plást rozloží a také. Takže jsem si vlastně uvědomila vlastně, že to je celá ta recyklácia. A to je přesně to, co ty tu hovoríš, že někde je zrazená veverka, čo je v podstatě dar, lebo keď jsem čítala knihu od Kastane a tak ďalej, ktorý vlastne bol rozpoznaný tým šamanom akože je lovec, takže vlastne tam prechádzal tými rôznymi lekciami, že ho učil vlastne loviť a učil ho, že to je vlastne hra, je to hra toho, a tento zviera, ktoré je ulovené, vždycky chce byť ulovené. Ono chce tam byť. Takže aj tá veverka, to bol akoby jej osud a tým, že my príjmeme to telo, vezmeme ho a niečo s tým urobíme, tak tá veverka, tá duša, to tam prežíva extázu radosti z toho, že to je přesně ten důvod, proč to dělám. Protože vlastně zužitkuju něco úplně jako do posledního chloubku. Jo? Mm-hmm. To mně přijde fantastický. Přesně to jako nenechat jí rozjezdit po té silnici do ztracena. Mm-hmm. Ale vlastně jako vytáhnout z toho, když už teda musela umřít, tak jako vytáhnout z toho, co je možného. Naučit ty děti, použít tu kůži, použít ty věci. Taky jsem vlastně, když jsem vydělávala tu kůži, tak jsem to dělala podle internetu, takže já vlastně použiju ten internet k tomu, že jak se vydělává králíčí kůže, takže si najdu ten, jo, použiju ten internet k tomu, že jako se tam dozvím ten návod, třeba i videonávod, a pak to praktikuju s těma dětmi, prostě učím se to s nima. Takže to mně přijde fantastický. No, z tohohle důvodu já jako skoro všechno, nebo většinu věcí kupuju na bazaru, protože mám takovou myšlenku už dlouho, že jako všechno, co já potřebuju, někdo má a nepotřebuje. A fakt se mi to děje, že jako cokoliv já potřebuji sehnat, úplně fakt cokoliv, tak já tam jako seženu. A i když ta cena se jakoby je třeba jenom o kousek menší, než za kterou bych to pořídila nový, tak většinou se rozhodnu jako koupit to na tom internetu, protože tím vlastně umožním, aby se nemuseli vyrábět nové věci a zároveň někomu, kdo to potřebuje prodat, tak vlastně pomůžu, jo, tím, že si to já koupím od něj. Takže tohle taky dělám, to mně přijde jako fascinující, že se to všechno dá. To je pravda. Já jsem těž začínala oblečením, potom jsem šla do úplně také, že pohorky a tak ďalej a šla jsem ďalej a ďalej a vlastně jsem zjistila, že tam těž najdem úplně všetko. A keď niekedy výnimočne potrebujem, pretože som nenašla si kúpiť nové, takže väčšinou to potom otáčam, že sa predáva tiež. Že to, keď už to mám nové, tak to zase potom niekde ide na ten bazar. No. Zase si človek nesmí ulítnout. Ja som, samozrejme, som si na tom jako ulítla, že som pak měla pocit, že kdybych si jako dopřála něco koupit jako v obchodě, třeba drahýho, a to jsem vydělávala jako peníze veliký, tak jsem z toho pak měla špatný svědomí. Takže člověk musí vlastně zase hledat tu míru, jo, toho jako, že proč to dělám, ale že to dělat nemusím. Že to není, jo, že prostě nemám povinnost to dělat, že prostě klidně můžu jít do krámu a koupit si něco novýho pro sebe, protože chci. Jo, je to zase vlastně o té míře. A já jsem extrémista z podstaty bytí a svýho života, vždycky jdu úplně jakoby na tu hranici. Takže jsem se fakt dotkla mnoha typů závislostí a všeho toho, co se dá z mýho pohledu pojmenovat jako závislost. Je to takový to jako ulítnutí si na tom a to nezdravé jako nadužívání toho něčeho, co pak nám neladí v té mysli, co pak jako my nejsme, jako ta naše duše přes tu mysl není jako harmonizovaná a vyladěná. No. Takže. No a já bych se vrátila vlastně k tomu, že si průvodkyně tou zmenou. Ano. Tak já to vidím tak, že ty jsi si to tam někdy jako haha vymyslela nějaký názov, lenže ono se to samozřejmě děje jakoby na všech úrovních, takže nejen v IT a v té práci podle mě, ale jakoby vlastně v osobnom životě, jak za tebou chodí a lidi a tak dále, keďže ano. Už si. Teď vlastně provázím klienty nejenom tím, jak si jako doma vyladit to svoje IT prostředí, ale i to, jak projít nějakýma těžkostma ve svém životě.
A zase je to jenom sdílení toho svého příběhu a o tom, že věci se dějou pořád, já řeším ten průchod, ale vím, že výsledek má být, jako, že všechno, jakoby dojít k tomu, že vděčnost, že, jako, že vím, co tam bylo za dar, že ta interakce každá, ať je jakkoliv nepříjemná a v ten moment nás fakt zlobí a se na to člověka naštvaný, tak je to vždycky jenom něco, co jsme potřebovali zažít pro to, aby jsme se něco o sobě dozvěděli a něco si jako na sobě, o sobě uvědomili. Takže vlastně každou tu situaci je potřeba doprojít až tam, že budeme cítit vděčnost všem těm zúčastněným a soucit, ne lítost, ale soucit se všema těma účastníkama. Takže úplně je to krásná práce, je to krásný život. Když člověk ví, jaký je výsledek té rovnice, tak je to, někdy je to těžký. Jako je to já nikomu, asi neznám někoho, komu bych jako přála, aby musel projít všema těma věcma. Ale tak ono to tak je, já to vnímám, že to tak je, že vždycky, jakoby, čo je moja esencia, čo je ta moja jakoby, lekcia toho života, tak keď tým prejdem a zvládnem to, tak automaticky priťahujem ľudí, ktorí zažívajú niečo podobné, treba v iných oblastiach, ale je to akoby podobný priechod, pretože ja nesiem akoby v tom poli tej kódy, jak vlastne toto vyriešiť, takisto to máš aj ty, všetci to máme tak. No jasne, přesne. A jakoby přestala jsem si myslet o tom, že je potřeba někomu pomáhat, což jsem samozřejmě taky významnou část svého života měla pocit, že potřebuji všechny přesvědčit o své pravdě a vždycky, když jsem měla nějaké jako zjištění, tak jsem terorizovala celý své okolí tím jako zjištěním. A vlastně tím, ano, to jsme si všetci prošli, my to voláme ezo-ego vlastně, alebo také něco. Čímž můžu se teda všem se omlouvám, které se v průběhu své cesty oni to potřebovali, terorizovala tedy svojí urputností. Urputnost je jedna z mých vlastností. A děkuju, že mi pomohli přesně, že jsem mohla. Že jsem mohla, protože já jsem to potřebovala, i oni to potřebovali. Ale pomoc z mýho pohledu nefunguje, to ne, ale inspirace. Inspirovat lidi tím, jak se ty věci dají procházet. A zvlášť v dnešní době, která se rozhodně dá nazvat těžkou dobou a je to těžký, protože je to nový, je to jiný. Nikdy to tu nebylo, nejsme na to zvyklí, nejsme na to připravení a ta naše mysl neví, co bude. A když člověk neví, co bude, tak se mu v tom špatně orientuje. Jsme zvyklí plánovat věci a mít to jako pod kontrolou. A teď je to hodně o tom to pouštět, jakoby vlastně pouštět úplně všechno, nelpět na ničem, nechávat k sobě ty věci přicházet a snažit se vidět, co dobrýho v tom je. Pro mě to je nádherný čas, pro mě s mýma dětma, pro mě samotnou, ale i to proto jako zamyšlení se, zastavení se, hledání způsobu, jak můžu cvičit doma, jak se můžu hýbat, jaký věci můžu dělat, abych nemusela chodit na ty cvičení, na jaký jsem byla zvyklá, jak to udělat jinak a vidět v tom tu jako nenechat si vzít tu radost, protože ta radost je moje. Ta svoboda a ta radost pořád je jako u mě vevnitř. Jo. To je jako rouška, nerouška, zákaz, nezákaz. Nemůže mi nikdo vzít jako moji svobodu. To nejde udělat jako zvenku. To já si můžu vzít tím, že se nechám dotknout těma věcma do hloubi a tím pádem se jako znesvobodním. Tím, že to přijmu a stane se to mojí součástí. Ale když já mám svobodu uvnitř v sobě, tak Ja musím spomenúť teraz tú situáciu, keby sme sa vlastne náhodou stretli vo vlaku a prišlo mi to úplne skvelé, pretože my sme úplne také odlišné akoby typy, akoby, že mám pocit, že ja sa učím to, čo ty už si mala od malička a ty sa učíš to, ja som mala od malička, aj, že sa tam niekde akoby stretáme, že no a vlastne ja sa ťa stretla vo vlaku, kde ja pre mňa výstup z komfortnej zóny veľký je vlastne to, že som dala rúšku bez toho teda, že by som niekoho ohrozovala, hej, akoby nechodím k ľuďom blízko a tak ďalej, proste len som v ten deň proste fakt potrebovala dýchať, potrebovala som teraz mať, bolo to pre mňa dôležité si vlastne ustať a som to tak ako pozorovala, že kde to príde, alebo že keby prišiel nejaký boj, tak si una. Ale proste to bola tá moja skúška. Ja som proste potrebovala si sa naučiť si ustať svoje hranice a stretla som teba vo vlaku a ty si mala tú rúšku nasadenú, si tam sedela sama a ja si hovorím, Petra má rúšku. A ty si mi vlastne vravala, že to je to, čo ty sa učíš zase, že? Ja to dostávam krásne a laskavie. Já si kupuju, primárně si kupuju vlak v první třídě, abych prostě byla tam nahoře a tam jsem si mohla trošičku aspoň to sundat z toho nosu. A právě jsem jednou takhle seděla na kraji té první třídy, takovém tom místě, jak schlížíš dolů a vidíš tam na ty lidi, co tam sedí. A viděla jsem tam holku, která evidentně měla rakovinu nebo něco tak. Prostě bylo poznačené, má obočí, nemá řasy a měla šátek na hlavě. A vedle ní seděla taková hodně, hodně stará babička. A já jsem si uvědomila, že
že to není o tom, že já se tady budu, že někdo nařídil roušky a já teda budu jako naštvaná, budu říkat, tak nebudeme nosit roušky, ale že to je o tom vzájemném respektu a té úctě a že já přece nechci, protože mě se koronavirus jako žádným případě netýká ve smyslu toho, že bych byla ohrožená nějakým jako hypertěžkým průběhem a něco se mi mohlo stát a tak jako by mám pocit, že se mi nic nestane. Ale já nechci svým nějakým tímhle pohledem ohrožovat někoho, kdo by mohl být zranitelný a zraněný a opravdu by mohl umřít. Tam fakt seděly dvě tyhle ty ženy. A já jsem si uvědomila, že ten můj přínos je ten respekt. Ta úcta a ten soucit s těma ostatníma. Protože to já, že na někoho jako prsknu, on si ode mě odnese domů koronavirus a pak bude mít těžký průběh, který určitě není příjemný a spousta lidí má velmi nepříjemný průběh, tak to jako nechci. Takže já se vlastně učím to, že já nepotřebuju za každou cenu být ten, který tady jako bude bojovat proti tomu, že mám pocit, že mi tady někdo něco nařizuje. Ale snažím se jako nevnímat ty slova těch, kdo to různě umně nebo neumně se snaží jakoby nám říkat, ale snažím se vidět tu podstatu. A ta podstata je ta, že potřebujeme, aby nebylo příliš lidí s těžkým průběhem. Když nebude příliš lidí s těžkým průběhem, tak nebudou zatížený tolik ty nemocnice. A to se mě ale vlastně dotknout může, protože já budu mít auto nehodu a pak nebude v té nemocnici místo. Takže se to vlastně nějakým způsobem týká nás všem a nějaký jako bojování proti tomu jako pravda, nepravda, konspirační teorie, tohle tam je tady něco a je potřeba to nějak jako projít. A celé to o té laskavosti. A přesně jako o té laskavosti. A já teď jako úplně, teď jsem u nás fronta na poště a fronta před krámem. Já jsem úplně byla šťastná, teď já se povídám hned s každým, že jo. Tak já opět, ježiš, to je skvělý, takováhle fronta, my se konečně můžeme poznat a můžeme si popovídat. A taková byla 20-minutová fronta před poštou. A já jsem si tam s jednou paní, s kterou se potkáváme s kočárkem, ale nikdy jsme spolu nemluvili. Tak jsem si s ní popovídala úplně o všem, prostě takhle to, co jsem teď říkala, o těch technologiích, o těch dětech, o těch věcech. A úplně jsem byla nadšená. A druhý den to samý u obchodu. A úplně si říkám, že na tom spousta skvělých věcí, že jako můžeme brblat, že prostě to nám vadí, ale to je zase, jo, každá věc je z jedné strany úplně černá, úplně bílá. A já jsem ten, kdo volí, jak to uvidím, že to je poloplná, poloprázdná sklenice. Takže já když jako chci si na tom najít, co v ten moment je dobrýho, tak se seznámím s nějakým jako chalupářem, s takový starý dědečko, povídali jsme si hezky. A vlastně můžu jenom tím svým povídáním mu jako zlepšit den, když prostě nebudu mluvit o tom všem, co mluví v těch zprávách. A minule jsem volala na nějaký inzerát. Hodně teď lidi prodávají na inzeráty zasažený koronavirem, takže je fajn nakupovat na těch bazarech, protože jako lidi, co potřebují peníze, tak dělají to, že prodávají věci. Teď jsem se třikrát za sebou setkala s lidma, kteří jako buď přišli o práci nebo něco a potřebují poslat věci dál. A to bylo, já jsem se koukala na ten telefon, ten hovor měl 6 minut 10 vteřin. Jo. A já jsem stihla si jako dojednat předání té věci a zároveň toho pána vlastně úplně jako namotivovat k tomu, že všechno vlastně může být jako v pohodě a že vlastně to, že to určitě projde a že to zvládne a že se postará o ty věci, že aby jenom aby se nějak pracoval s tím strachem a on byl úplně nadšený a říkal, to mi říká úplně moje žena taky. A tak jsem si říkala, že to je fajn mu říct vlastně to samý, co doma slyší, že třeba se s nás jako ponoří do toho, do toho nenechat se ovládnout tím strachem. Jako prostě pro mě je to představa, že mě jako prostoupí ten strach. No. A to není vůbec o tom, že bych já strach neměla. No. To, taky pracuji se strachem a mám jako často mnoho nocí, kdy prostě 3-4 hodiny nemůžu usnout, protože mi v hlavě, já jsem hodně hlavový člověk, takže mi prostě pak jede ta hlava, snažím se to všechno vymyslet, co teda budu dělat, jak to budu dělat. Teď stavím právě dům s centrem, kde bych chtěla vlastně ta práce to, co už jsem říkala, plus práce s vůněma, pracuji s esenciálníma vůněma. A baví mě práce s vibrací, se zvukem, s rezonancí, tibetský mísy a takový ty různý další věci. Gong, kdy vlastně každá ta buňka je do morku kosti jako rozvibrována a může být zharmonizována. A přijde mi to fajn způsob, jak pracovat s tím naším jako vozejčkem na tu duši a jak se ho hezky vyladěvat. A není to vůbec snadný, kdybych já věděla, jak to bude jako náročná disciplína postavit takový dům. Takže taky člověk má prostě, ho popadnou strachy. A je fajn jakoby si uvědomit, co ten strach nese, čeho se tam bojím. A vlastně není to o tom, že dělám, že je všechno v pohodě a nevěnuju tomu pozornost, ale pověnuju tomu pozornost, tomu strachu a pak ho můžu pustit. Jo? Nenechám se s ním zmítat, kdy on chce. Co doporučuji klientům, ale sama dělám samozřejmě, je to, že se jako
řízeně zhroutím. Což znamená, že když už je toho jako moc a prostě už fakt nevím, tak si prostě vymezím nějaký čas a řeknu si tak a teď budu brečet. Třeba si pustím, teď jsem si pouštěla, to bylo Pyšnou princeznu. To ještě v té době, jak se zakázalo to zpívání, no tak to bylo úplně. A teď ona je, vlastně když si to člověk pustí dneska, tak jsou tam opravdu věci, které úplně, já jsem celou brečela. Fakt jsem úplně celou brečela, že si prostě udělám takový čas na to, ponořit se do toho, jak je to všechno strašný, jak jsem zoufala, jak už nevím kudy kam, jak nevím jak dál. Dopřát těm emocím, který jako je potřeba, aby jsme si prožili. Protože když budeme dělat, že nejsou, tak to není pravda. Pravda je, že jsou a z nich pak plynou ty strachy. Ale když si člověk dopřeje takovouhle epizodu u nějaký pohádky, nebo úplně nejvíc jsem brečela u Zloby, ta dvojka. To milujem. Já jsem byla sama doma bez dětí a to bylo neuvěřitelné. Já jsem brečela celý film, ale v některý momenty jsem měla takový záchvaty breku. Teď já jsem jako štířila na zádech, mám toho Fénixe, teď ona se tam proměnila v tom Fénixe. Já jsem brečela, takže jsem říkala, tohle kdybych dala v kině, tak mě odvezou. A pak jsem úplně to ukončila, opláchla jsem se studenou vodou, opět znova zrozená. Prostě úplně jsem měla radost, že si jako dopřát si i ten vztek, i ten, to s tím vztekem je fajn chodit ven. Já jsem si takhle, bydlíme v takovém starém domečku teďkon, v takové chatičce. A já jsem nějak měla vztek a nechtěla jsem si odběhnout do lesa, tak jsem zašla do sklepa. A ve sklepě jsem tak si ze spoda prostě začala, tak jsem to vzala odsaď a prostě začala jsem jako fakt jako křičet a dupat. No a utrhla jsem si kanalizaci starou, že? Takže jsem pak měla všechno všude. Ale to je ta tvoja štírovská energia, hej, to nemusí fungovat každému, ale jako jo, je to lepší bonka. No on by asi, jako štírovská energie je fajn, ale myslím si, že v momentě, kdy se tomu někdo začne věnovat naplno a fakt začne pracovat s tím, jakoby s tou energií toho zvuku a s tímhletím a opravdu se do toho ponoří, tak si myslím, že jako po nějakém čase tréninku, jako každá bytost je schopná... Tak každému to jde nějak jinak, cez něco jiné, hej, lebo já keď jsem si toto vlastně dovolila, keď jsem byla na tom prvom stretnutí Mohenjo-daro školy, tak po ošovej dynamické meditaci ráno se mi něco spustilo, potom pri ďalšej meditaci se to úplně dorazilo a já jsem si tam právě prvýkrát v životě dovolila prostě jen taký vztek, tam je ta část vlastně, kdy je to vyjadrenie a já jsem tam úplně vřvala, úplně jsem kričala, všetko jsem dostala, takže tam se to něco spustilo. A mně to teda nešlo tím, že by praskla kanalizácia, a šlo mi to prasklo moja kanalizácia. Můj celý systém tráviací, všetko prostě tam bol, všetko průjem, zvracanie, migrena. Já jsem mala takú citlivosť na hluk a svetlo, že jsem len ležala a já jsem byla úplně jak ochrnutá prostě a to mi trvalo až do večera. Mě tam dávala dokopy potom jedna liečiteľka s nějakým reconnecting healing a tak ďalej. Takže jako je, keď si to člověk takto pustí, tak jako to je síla, čo jde von. A je to důležitý, protože to už i Jung o těch věcech mluvil, že vlastně stín, což znamená 13. komnata, kterou prostě máme někde jako v sobě uvnitř, tak se osvětlí tím, že se jako vynese na světlo a pak přestane jakoby mít tu svoji sílu. Mm-hmm. A já se s tím znova setkávám hlavně u sebe, když jsou nějaké věci, které bych jako jsem měla pocit, že bych je nechtěla nikdy říct. A to bylo třeba téma, že jsem se skutečně, že já jsem byla hodně bytá v tom dětství a bylo to jako hodně intenzivní, hodně náročný bytí. A tak se dělo to, že když mě Honzík vytočil, tak jsem prostě po něm skočila. Akorát, že to, co on zažil, nebylo nic proti tomu, co já jsem musela udržet. On zažil jenom vlastně jako malou část toho všeho, co tam bylo. A ta energie byla, že jsem ho fakt chtěla zabít. To nebylo jako, že se řekne, bych ho zabila, ale fakt já jsem držela něco, co bylo jako neuvěřitelné. A bylo to pro mě neuvěřitelně těžké a fakt jsem nevěděla, co s tím. A říkám, OK, tak já s tím půjdu ven. A začala jsem to sdílet se ženama a bylo to byl zážitek pro mě nepopsatelný, kdy většina těch žen mi řekla, za první se mnoho z nich rozplakalo, že jsem vyrobila takový prostor tím, co jsem řekla a jak jsem to řekla, že i oni mohli po první životě říct, že to mají stejně, že to je veliký společenský tabu, protože prostě být dobrá máma má jako nějaký jako parametr docela jasný a prostě skutečně zažívat do morku kosti pocit, že by si chtěla zabít to dítě, je jako naprosto jako neakceptovatelný.
A já jsem to sdílela, asi 3 měsíce jsem s tím pracovala a kde jsem potkala nějaký jako partičku žen, tak jsem to sdílela. Vždycky to padlo naprosto na úrodnou půdu. Ta žena s tím měla nějakou svou zkušenost, nebo dokonce to byla její prostě 13. komnata, kdy prostě fakt se ty ženský rozplakala. A to nebyla žádná terapie, to bylo prostě, tam jsem šla na kurz jen tak a jsem to po obědě začala povídat s nějakou holkou, šupa, už to tam bylo. A po 3 měsících jsem zjistila, že to nemám. Že to normálně zmizelo. Že mě Honza vytočí, to se děje pořád, já po něm nějakým způsobem jako skočím, že ho jako chytnu a něco mu prostě řeknu nebo tak, nebo prostě ho plesknu. Ale už se tam vlastně jako nikdy znova neobjevilo a nevrátilo to, že jako něco držím. Hmm. Že on skutečně zažívá jenom to, co tam je. A je to v ten moment, je to nějaká reakce na jeho akci, ale vlastně vůbec tam není, že držím něco, co je prostě úplný démon, prostě, který by fakt někoho zabil. Ale to je, toto je velmi silné téma. Je to velmi silné téma pro té maminy, protože toto je podle mě v dnešní době, jak nastavená ta žena, předtím, než se stane matkou a potom, to jsou také šoky pro ňu, akoby v tom. Takže myslím si, že to zažívá každá žena, ale je tam ještě akoby další hranice, je nielen, že zažije tu emoci, ale třeba aj skutečně ublíží a jako fakt vážně, a to je fakt 13. komnata, o tom nikto nehovorí. Ty ženy jsou doma sami s tými deťmi a třeba to, samozřejmě to nepovedí ani tomu mužovi, protože ty muži preto nemají absolutně žádné pochopenie. Hej. Takže to vnímám aj doma, hej, že to prostě je akoby, že různé nálepky se potom dávají tým ženám, že jsou psychopati a nevím, čo všetko. Takže to je jako... Je to velký společenský tabu, je to velký téma a je potřeba v bezpečném prostoru s ženama jakoby vyrábět takový prostor bezpečný, kde ty ženy o tom budou moct povídat a mluvit. Protože takhle se to dá vyléčit. Tohle je medicína. Medicína je z té 13. komnaty ten stín vytáhnout na světlo a prostě to není o tom, že se zbavuju té zodpovědnosti. Ale je to o tom, že já opouštím koncept viny a vlastně s plnou zodpovědností si jako dovolím říct ano, prostě tohle se stalo a teprve až se tohle to stane, že já to mám komu říct, mám možnost překročit ten svůj stín, jít mimo tu zónu komfortu, jít s tou kůží na trh, jako, tak teprve tam může začít uzdravování. Do té doby se to nemůže stát. A je to se všema těma tématama. Tohle to je jako hodně extrémní téma, ale dobře se to na tom jako rozpozná, hezky se to na tom pozná. Nejde to bez toho. Když já nezačnu tady tou částí a zároveň tím opouštět ten koncept té viny, protože vlastně jsem dlouho byla ve vině a vlastně člověk pak, a ono to souvisí tady s tím, že člověk pak těm dětem umožňuje to, že já něco udělám, třeba dostal na zadek a pak já jsem byla ve vině, že jsem ho neměla zmlátit, neměla dostat na zadek a že prostě je to hrozný, co jsem udělala. A ty děti pak dokážou dělat to, že vlastně vědí, že pak dostanou všechno, co chtějí a tak třeba jako provokujou schválně, aby tu mámu dostali do tady té situace a ona jim pak dovolí, co by jim jako obvykle nedovolila. A je to úplně začarovaný kruh, kdy to dítě nezažívá tu pevnou a laskavou hranici, ale zároveň vlastně se učí manipulovat. Ví, že funguje to, že já když udělám tohle, když ji trošku jako vytočím, ona mi pleskne a pak bude prostě naštvaná, že mě pleskla a pak mi všechno dovolí. A to je, a to dělá ta máma. To dělá ta máma tím, že prostě jde do té viny a místo toho, aby vlastně měla to s někým sdílet a uměla opustit tu vinu ve smyslu toho, že OK, udělala jsem chybu, příště na to půjdu jinak a hledala a ten dnešní svět právě v tom internetu všude umožňuje se dozvědět, jak se to dá dělat jinak. Protože my všichni máme nějaký model z té rodiny a žádný jiný jsme se nedozvěděli, ve škole se to neučíme. A dneska je spousta lidí, který mají ženy, které mají 4-5 kluků a dělají velký krásný semináře. Jak vychovat kluky a nepřijít o rozum. A všechny tyhle ty, a to je fantastický, protože tam se člověk dozví za prvý spoustu praktických věcí o fungování toho dětského mozku. Spoustu věcí o tom, že ty děti to vlastně nedělají schválně, protože jim funguje primárně ten plazí mozek a že nemají do toho předního mozku vlastně jako dorostlej ten nerv a že to je jejich, jako ta jejich schopnost jako pozastavení se, zamyšlení není taková jako nás dospělých, takže to není, že by to dělali schválně, že jim jako převládá ta amygdalová jako reakce. A tak hledat tu cestu, hledat ten prostor, kde můžu sdílet ten svůj příběh a to svoje, to, co si jako v sobě nesu. A vlastně uvědomovat si to, že ta vina není nic životadárního, že nás to nikam neposune, naopak nás to vrací jako do té temnoty a do těch jako 13. komnat. No, taky jako velký téma, kterým jsem
nejde říct něčím prošla. Mm. To prostě, já si nemyslím, že se něco dá jako ukončit. Já si myslím, že to všechno prechází ve vrstvách, zas a znova, v různých jemnějších intencích se objevuje jakoby pořád. Mm. Takže nemůžu říct, že jsem jako opustila koncept viny, opouštím ho. Nemůžu říct, že jsem jako přestala být závislá, ale jsem pozorná k užívání čehokoliv, abych jako vždycky věděla, jaká míra je pro tu moji duši ta správná, aby mi to dělalo radost. Nemůžu říkat, že už něco je hotovýho, protože to nikdy nebude hotový. Ani tady nemyslím si pro to, aby to bylo hotovýho. Hmm. Ale zase zároveň je dobré povedat, že za každým, keď se ta věc opakuje, tak je to vždycky posunuté ďalej. A je to vždycky jiná hĺbka, jiná úroveň a je to vždycky jakoby lepší. Vždycky jsem lepší a zareagujem, vždycky je to o něco lepší. Nikdy to nemůže být dvakrát rovnaké. Vždycky je to lepší. To mě hodně byla pro mě důležitá informace, keď jsem to někde počula, protože jsem si furt vrala, ježiš, proč se mi to furt děje? Furt to nevím to spravit. Jakoby nevím se posunout dále, nevím to ano, tak. Yeah. Takže ono je to vždycky lepší a je to v pořádku, keď se to opakuje často, protože to znamená, že ideme po malých kručkoch a ten jeden by nás to zabilo, keby jsme jakoby dali taky velký kus, takže ono nás to púšťa tam, kde nás pustí tělo, kde nás pustí ta připravenost. Takže to je fajn vědět, že nemáme od sebe chtít, že už to bude hotový, že ano. Už to mám zvládlý, cesta je že cíl. Se to jako nestane. Že přesně, že ta cesta je ten cíl a že jenom ta naše pozornost k těm jednotlivým věcem a k tomu, aha, pozor, už je to tady zase, ta situace je podobná, všimnu si a zkusím zareagovat jinak. Jo? A o tom to je, že se jako vlastně učím z toho předchozího průchodu pro ten průchod příští. Vlastně ještě jinak, já teda zahrám s takým, že keď už vnímám, že už se to opakuje a ten kruh je jakoby, že má nějaké nudné kroky okolo a potom přijde jeden totálně ničivý. Zase jde to tými nudnými, naberá to, uvolní se tam a zase to naberá. Takže vlastně víme rozpoznat, že už se to děje. Že už tam ideme. Ešte to není ono, ale je dobré to rozpoznať. Ja to teraz rozpoznávam tam a povedám si, v tento moment mám možnosť urobiť niečo inak, aby to nedošlo do toho istého. V tento moment ešte než sa to deje. Takže hocičo, čo robím vždycky rovnako, nejakú obyčajnú vec, aj, ktorú čo robím rovnako a tam to ešte není tá silná emocia, pretože potom už sa mi ťažko niečo mení. Áno, presne. Silné emocie už je to potom ťažký, ako udelať tú vec inak. Jo, ja ti moc ďakujem za dnešný rozhovor, bolo to úžasné, moc som si to užila, výživné a veľmi praktické, uchopiteľné, zrozumiteľné. Ďakujem. Ďakujem ti a budem sa tešiť na určite nejaký ďalší, lebo ty máš taký široký záber a rada by som s tebou rozobrala ešte tú technológiu a rôzne tvoje vizie toho, jak sa to dá využiť v školstve a tak ďalej, všetky tie tvoje plány, to je veľmi inšpiratívne. Ráda. Tak ďakujem a naschledanou. Tento pořad mohl být natočen díky vaší finanční podpoře. Děkujeme.